Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! V dnešní lekci vám představíme strýce Karla z Terezína, kterému se dnes dostane veliké spravedlnosti. Také se dozvíme, jak někoho odškodnit, ale zároveň usporžit. Napřed si zopakujeme některá slovíčka. Ersparen. Uspořit. Ersparen. Uspořit. Viel. Hodně. Viel. Hodně. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Entschädigen. Odškodnit. Entschädigen. Odškodnit. Niemals. Nikdy. Niemals. Nikdy.